Dobrý den, vítám vás u nového vydání Minut. Projekt Po stopách těšínské tramvaje, rozvoj přeshraniční spolupráce, dospěl ke svému finále. V pondělí 18. prosince byl slavnostně zakončen na setkání u čítárny a kavárny Avion. Po stopách těšínské tramvaje rozvoj přeshraniční turistiky je projekt, který byl realizován ve spolupráci s městem Češin. Cílem projektu byla podpora turismu v obou zapojených městech. Tramvajová doprava byla zahájena 12. února roku 1911. Délka celé tramvajové trasy je 1791 metrů. Čas jízdy celou trasou 11 minut a výrobcem těšínských tramvají byla pražská továrna Františka Ringhofera. Pondělní setkání pak bylo vyvrcholením celého tohoto projektu. Nacházíme se na ulici Nádražní v Českém Těšíně a důvodem je to, že dnes otvíráme novou trasu těšínské tramvaje, která tady před 102 lety ukončila svoje působení, svoji jízdu a dneska se budeme vydávat po stopách, kudy ta tramvaj jezdila, na kterých zastávkách zastavovala. A budeme se podívat i do Polského Těšína, protože tam ta tramvaj jezdila taky. Každá původní zastávka je díky projektu osazena tabulkou s informacemi o trase a také QR kódy. S celkem 11 zastávek najdeme 3 v Česku a 8 na polské straně. V Českém Těšíně došlo v rámci projektu k rekonstrukci nádražní ulice. Další aktivity pak byly realizovány také v Češině. Dzisiaj wielki dzień. Rzeczywiście projekt przygotowany prawie 6 lat temu, na który zdobyliśmy zewnętrzne środki z Unii Europejskiej, dzisiaj ma swoje zakończenie. Po polskiej stronie ten projekt zawierał modernizację rynku, ulicy Głębokiej, budowę nowych przestrzeni Transgranicznego Centrum Informacji Turystycznej. No i myślę, że upamiętnienie samego szlaku cieszyńskiego tramwaju, taka nowa nasza trasa turystyczna, dzięki której mam nadzieję będziemy w Cieszynie gościć kolejnych turystów, którzy będą chcieli zwiedzać nasze oba miasta. Součástí projektu je také multimediální novinka, na kterou se mohou lidé vyrazit podívat jak na české, tak na polské straně řeky Olše. Bude se promítat videomapping, můžou si ho prohlédnout i dnes, kdy bude vlastně premiéra na obou stranách. Nejdříve půjdeme po trase od těch zastávek až na náměstí v Polském Těšíně a potom se vrátíme zpátky do Českého Těšína, kde budeme mít možnost spatřit ten videomapping české strany. V době adventu se zaměstnanci městského úřadu spolu s vedením města stali ježíškovými úředníky. Podařilo se jim vybrat 18 390 korun, díky kterým mohli udělat radost 5 seniorkám a seniorům. Klientům Centra sociálních služeb připravili zaměstnanci městského úřadu vánoční překvapení. Během letošních Vánoc pomohli Ježíškovi a stali se jeho úředníky. Projekt vznikl díky myšlence, jak udělat radost seniorům během adventního období. Myšlenka na Ježíškovi úředníky vznikla při prohlídce tady tohoto zařízení, kdy jsem tady byla se podívat, jak to tady všechno vypadá. Před časem jsem se zúčastnila takové podobné akce a to byly Ježíškovi vnoučata. Tak jsem přišla k nám na PR oddělení a zkusila jsem ten podnět dát k realizaci toho nápadu. Myšlenkou je, aby jsme potěšili a ukázali, že i my máme srdce, že i my myslíme na naše tady seniory, kteří tady jsou v našem zařízení. Nakoupili jsme 5 darů v celkové výši kolem 18 000 korun. Budete chtít projekt opakovat i v příštích letech? Já myslím, že to bude tradice. Nejdůležitější, a to je bez flášky před Vánocema, to prý nejde. To nejlepší nakonec. Všem se to hodně zalíbilo, je zatím hodně práce a velké díky teda všem zaměstnancům městského úřadu, kteří prostě do toho šli a pomohli nám takhle, protože přání opravdu udělali lidem radost tady u nás. Z projektu neměli radost pouze zaměstnanci městského úřadu, kteří ho vymysleli a bez váhání se pustili do jeho realizace, ale především seniori. Jsou nadšení, baví je to, hlavně Vánoce, tak to je o dárcích, tak mají z toho velkou radost, že si můžou přát. Vlastně si připadají znovu jako takové děti bezstarostní, že si prostě můžou něco přát a že to dostanou, takže fakt jsou hodně potěšení z toho. Centrum sociálních služeb pomohlo vytipovat dárky, které by klientům udělaly radost.
a díky vybrané částce se přání mohla splnit. Vlastně se tak jakoby jsme se zeptali, kdo by co potřeboval nebo co by se komu hodilo, a potom jsme to sepsali a každý asi dostane to, co si přál, a ti, co si nepřáli, tak dostanou určitě nějakou sladkost, jak vidím tam za sebou v košících. Je tam jedna židlička, paní potřebuje televizi, jsou tam různé kosmetické věci, potom jsou tam nějaké dobrotky a taky knížky. Abyste viděli, jak nám tu je dobře, tak to jsme rádi. Obdarovaní seniori měli nejen z dárků, ale také z návštěvy upřímnou radost. Jsme spokojeni, ale když ještě ze zevněška někdo projeví takový zájem, tak to potěší, myslím, každého a nás tu zvlášť, bo jsme tu tak sami, tak to potěší člověka. Mělo by se to opakovat každým rokem, takový projekt? To určitě, určitě. To bychom byli fakt šťastní. Jestli se toho dožijeme do dalšího roku. Nejvíc potěšilo, co pan Slováček na mě mrkal. Že tam jsou aj lahvičky. Protože štampelička dvě nikomu nezaškodí, že? A dobrutky ke kavě. Každý po obědě nám sestřičky kavu uvaří. No, vyborně se tu máme. Díky Ježíškovým úředníkům se podařilo spojit pomoc seniorům a radost z obdarování a zpříjemnit tak adventní čas všem přítomným. Téměř každá škola má svůj školní časopis. Plátek, ve kterém většinou sami studenti píší o zdejším životě, o tom, co se chystá a co je například také baví. Jeden takový mají i na Českotěšínské obchodní akademii. A protože zdejší redakce bere svou práci opravdu vážně, získal školní časopis již řadu úspěchů. Více v dnešní další reportáži. Školní časopis obchodní akademie Český Těšín se jmenuje Mates a vychází jako měsíčník. Periodikum má za sebou opravdu dlouhou tradici. Vzniklo již v roce 1995 jako výstup z hodin českého jazyka a mediální výstup předmětu Fiktivní firma. Byl pojat jako časopis, který opravdu propaguje studentskou recesi a zároveň přináší ty základní informace o tom, čím žije škola. Čím se škola prezentuje, jaké má úspěchy, a v podstatě je to měsíčník, který odráží náš školní život. A je součástí i naší kroniky, je součástí našeho školního života tady prostě u nás. Kromě pravidelných rubrik obsahuje školní časopis také řadu informací například ze sportu nebo kultury. Redakce volí nejen různé styly, ale také formy. Možná právě díky této kreativitě a profesionalitě získal časopis Mates první místo v soutěži nejlepší školní časopis Moravskoslezského kraje pro rok 2023 a obrovského úspěchu se dočkal také v celostátním kole, kde získal výborné 8. místo v kategorii střední školy a také cenu odborné poroty syndikátu novinářů. Musím říct, že máme trošku takovou netradiční formu spolupráce, kdy angažujeme všechny ty příspěvky formou týmových dopisovatelů napříč školou. A to je právě to zajímavé. My nejsme šéfredaktor, my nejsme editor, my nejsme korektor, my nejsme sporták, ale my pracujeme nejen na základě své vlastní kreativity, ale i napříč školou. Zjišťujeme, získáváme informace tím, že nám ti dopisovatelé vyjadřují své názory k různým tématům, k různým akcím, které tady na škole probíhají. My pracujeme s tím daným materiálem, vytváříme z nich rešerše a ty potom prezentujeme jako v podstatě veřejné mínění školy. Práce v redakci školního časopisu není pouze a jen volnočasovou aktivitou, ale pomáhá k všestrannému rozvoji studentů akademie. Já jsem takový lovec talentů. Snažím se nějakým způsobem probudit v těch mladých lidech cit pro jazyk, pro stylizaci jazykového projevu, nejen ústního, ale i písemného. Takže taková stylizace, písemná práce pro časopis je formou osobní prezentace, která jde ruku v ruce, dejme tomu, se čtenářskou gramotností a se vším všudy. Nechceme mít děti, které by byly pouze pohlceny sociálními sítěmi a komerční kulturu dneska, ale jsem pyšná na to, že mám i v odborné sféře žáky, kteří dokážou být invenční a kreativní a mají co říct. Například Karolína Jochimková oceňuje zejména to, že jí redaktorské zkušenosti pomáhají v rozvoji komunikačních dovedností důležitých do profesního života. Nejvíce mě baví komunikace s lidma, že můžu poznávat jiné názory. A momentálně pracuji v terénu, že chodím za různýma lidma, kteří mají nějaký vliv. Například posledně jsem byla u bankéře a baví mě prostě poznávat jejich názory a zjišťovat prostě nějaké ty zajímavosti. Kdy hledáš inspiraci k tématu? Nejčastěji jsem se inspirovala i staršími čísly, máte se, co tam vymyšleny.
A nebo tak, co mi napadne, nebo co běží momentálně kolem ve světě a tak. Prohlédnout a pročíst si školní časopis Matez může také veřejnost. Je to možné v elektronické podobě na webových stránkách obchodní akademie www.oact.cz. V pátek 8. prosince se ve sportovní hale na Svojsíkově ulici konal fotbalový turnaj Liga mistrů druhých a třetích tříd. Do turnaje se zapojily všechny českotěšínské základní školy. Jednalo se o předvánoční přátelské utkání, kde bylo hlavním cílem prožít příjemné dopoledne sportem. Liga mistrů prvňáčků, která je oblíbená jak u dětí, tak u dospělých, se dočkala svého pokračování. Liga mistrů prvňáčků se konala 2 roky po sobě a tady tohle to jsou vlastně ti prvňáčci, kteří to začali. To znamená, dneska jsou to třetíáci a taky ti, co hráli loni, to jsou druháci, takže je to takové pokračování. Tentokrát se odehrála Liga mistrů druhé a třetí třídy, která nabídla napínavé zápasy s góly i fauly a také spoustu emocí. Liga mistrů prvňáčků se hraje v létě, dá se říct na konci školního roku, je to pro žáky prvních tříd, ale vzhledem k tomu, že to bylo úspěšné a dětem se to líbilo, tak jsme jim chtěli tady po domově se správou účelových zařízení zajistit také nějaký turnaj v tom zimním období v hale. Takže druhé a třetí třídy pokračují v tom turnaji a hraje se to tady v hale na Svojsíkově ulici. O titul mezi sebou bojovala základní škola Hrabina, základní škola Kontešinec, základní škola Masarykova, základní škola Podzvonek a základní škola s polským jazykem vyučovacím. Účastní se 5 základních škol, tak jako v létě, a vidíte, že děti to baví. Jsem rád, že se to chytlo a že děcka si můžou tady před Vánocema ještě zahrát a změřit síly. Hraje se 3-3 bez brankářů, hraje se to s mantinely, aby ten míč neutíkal nikde do zázemí. A fauly se pískají, ruce se pískají taky, do ruk se nesmí chytat ani v brance, takže těch gólů padá hodně. Myslím si, že je super, že je taková akce pro druháky a třetíáky a že taková super organizace a do budoucna jen takové akce bych chtěl dál vidět. Dělají děti hodně chyb nebo si to hlídají? Sem tam dělají, ale myslím si, že hlavně je vášeň a tady to je jasně znát. Pískáte úplně všechno nebo jim něco promínete? Hodně promíním. Za neustálého pozbuzování svých učitelů a spoluhráčů předvedli týmy skládající se z chlapců i děvčat obdivuhodné výkony. My máme drugáků, třeťáků z polské školy v Zavlíčkové ulici. No i chlapci se těší, zahrají sobě, myslím, že bude fajně. My máme kółko sportowe w ramach szkolnego klubu, chłopcy grają często, tak zobaczymy, no ale będzie frajda. Ja jestem reprezentant základní amatérské školy Podzvonek a máme tady 2. a 3. ročníky. Já myslím, že jsme rarita, protože jsem žádné holky neviděla, ale u nás v týmu jsou 2 děvčata ze 3. třídy. Děti trénují v rámci hodin tělesné výchovy a někteří v zájmových útvarech, které na naší škole fungují. Určitě se těšili, protože je to, jednak je to mimo vyučování a jednak je to sportování, které je hodně baví. V obou kategoriích se na prvním místě umístila základní škola s polským jazykem vyučovacím. To je z těšínských minut už vše. Za celou naši redakci vám přeji krásné, klidné vánoční svátky s vašimi nejbližšími. Mějte se hezky. Na viděnou.